Rock Life. Ahoj, já jsem Rob Halford, Judas Priest a vedle mě stojí hovado Dave Mustaine z Megadeth. Společně hrajeme 12. června v Plzni. A Rock Radio vás na to umí dostat, pokud ještě nemáte lístky, stačí od pondělka poslouchat vysílání tady toho fantastického rádia a pokud v něm uslyšíte dvě naše písně za sebou, asi takhle. Získáte lístky na plzeňský koncert našich dvou kapel Judas Priest a Megadeth. Buďte ve střehu. Rock Radio. Rock je slušná muzika už 10 let.